Vorne kommt eine Rechtskurve, vorne großartig Zickzack, der geradeste Weg ist der kürzeste Double. Oh.
Ale divil jsem se, že právě nebylo rychlejší, protože jsem měl volant úplně takhle na křivo a kilometr je před ní. Oh, it's crazy, eh? Yeah, thank you. Viděla jsi to v televizi nebo nikde? Jo, viděli jsme tě. Na druhém místě po skvělém výkonu a velké bitvě dojel Tomáš Peky Pekář. A vítězem závodu je Stefano Comini, Švýcarsko. Vítězným týmem tohoto závodu je stáj Target Competition. Opět Josef Třinek, promotér šampionátu, druhé místo Tomáš Pekař. A pohár vítězů pro Stefana Comínyho. Ještě jednou velikánská gratulace.
jenom kalku.